tady S Kubou. Já jsem a dneska tady máme Dubai Chocolate. Dubai Chocolate. Je to tady, jo. Je to tady, jo, vidíte? Z Dubaje. Tak jdeme ji ochutnat. Dívejte. Vypadá takhle. Takže lidi, jsme z toho úplně nadšení. Tak schválně budeme chodit. To vypadá jak ta normální čokoláda. Zatím. A jdeme. Má to křupnout. Dobré. No a já se... No, Dobré. takže... To je hodně. A ten karáv, to je hodně vidět. Tobě to chutná? A tohle, jak to hodnotíš? Já to ještě neskusil. Ty to ještě neskoušel? Ještě necháme a jít na tvoji mamku. Tuhle čokoládu bych teda zhodnotila. 9,5 z 10. Ty? Já bych sem dal 10 z 10. Ale teď bych to asi tak zhodnotil nějak tak. Ale stejně nejlepší čokoláda byla ta od Janka. Tu jsem měl. A já tež. Spolu jsme ji měli, že? Jo. Já jsem i vydával video. Ale dobré, no. Doporučuji. Ale ten karej jde tam vidět. Je to takové tvrdé. Ale v některých Dubai čokoládách je plíseň. No to se píše na sociálních sítích, třeba na Facebooku a tak. A i na TikToku a tak. I na Instagramu. Ale tohle je zatím druhá z nejlepších čokolád, co jsem dělal. Já tež. Teda třetí, protože já jsem ještě měl domácí. Domácí Dubai čokoládu. Jo, to je například, jeho sestra je cukrařka. No a ona nám ji obékla, dělala aj Dubai jednohubky, Dubai pití, Dubai čokoládu, Dubai oplatku, že? To je stejně nejlepší. Ale jak jsem to viděl, tak já jsem si mysl, jak jsem to viděl, tak já jsem si říkal, že to nebude dobré, ale je to hodně dobré. Ale stejně všechny Dubai čokolády byly dobré, to jsem zkoušel. Mě chutnaly všechny, ale ta z Polska mi nechutnala moc. Však jo. Ona stála 100. A tady ta stála 500, ne? 500. No, platí se to jako. Ne, 400, stalo 400. 450. A vyplatilo se to. Ale je i velká. Není jako úplně, ale ta kova byla asi tak velká. Ale nejlepší. Prostě. Lidi, a jsme u konce videa. Tak by se s vámi loučíme. Čau.